Vítám vás u videa, kde vám ukážu, jak draftovat každou novou Magicovou edici. Na začátek vás asi trochu zklamu, protože jestli čekáte nějaký univerzální návod pro začátečníky i pokročilí, tak vám už musím říct jediný. Univerzální návod na to, jak draftovat každou Magicovou edici, neexistuje. Jsou samozřejmě snahy o to, jak vlastně tady to draftování nějak popsat tak, aby byste mohli ten návod vzít a jít s tím draftovat každou edici. Ale tím, jak jsou ty edice teďka komplexní, tak vám k tomu můžu říct jediný. Jediný dobrý návod, jak draftovat Magicovou edici, je návod, který je přesně pro tu konkrétní Magicovou edici. Jako je to rada, která se může zdát trošku evidentní, ale tím, že se lidi snaží definovat nějaký univerzální návod na to, jak draftovat, tak tady to je za mě to nejdůležitější, abyste se tady z toho videa odnesli. Pokud chcete draftovat konkrétní Magicovou edici, stáhněte si nebo podívejte se na nějaký návod, jak tu edici draftovat. To znamená, buď to hledejte na YouTube, klidně tady na tom kanále, kde ty návody budu zveřejňovat. Dívejte se na streamery, zeptejte se lidí, kteří ve vašem klubu hodně draftují a jsou v tom úspěšní. Prostě snažte se naučit tu konkrétní edici, protože každá edice je jiná, má jinou dobrou kombinaci barev, jsou v ní schopnosti, které můžou být dobrý, které nemusí být dobrý, které jsou pro tu edici unikátní. Jsou tam i jiný silné karty, jiný synergie. Takže určitě najděte si návod pro tu konkrétní edici. Jenže pak je tady situace, která vás určitě napadla, co dělat teda, když ta edice vyjde a jak přistupovat k tomu draftu, protože žádný návody ještě nejsou. Určitě jsou nějaký videa, který jsou jako rozbory té edice na limited, ale ty většinou k tomu nedoporučuju, protože jako jsou tam lidi, kteří tomu rozumějí, řeknou něco o těch kartách, ale ta realita je pak stejně trochu jiná a tady ty návody nejsou moc praktický. To radši doporučuju podívat se, co tam je za karty, znát ty schopnosti a začít draftovat. A teď se asi ptáte, jak. Protože když vyjde nová edice, tak existuje jeden návod, jak k tomu draftu přistupovat s tím, aby byla co největší šance, že budete v tom draftu úspěšný. Tady ten návod určitě nefunguje po celou dobu životnosti té edice, protože čím díl je ta edice na světě, čím víc se draftuje, tím méně platí nějaký univerzální návody a poučky a je důležitý hledat návod pro tu konkrétní edici. A tou dílkou, myslím, třeba už za 14 dní, je určitě lepší podívat se na nějaký návod, který vám řekne, jak tu konkrétní edici draftovat, než se snažit aplikovat nějaký obecný poučky. Ale pokud třeba nemáte čas na to sledovat návody, jdete na ten draft, nebo je to úplně první draft té edice, která vyšla, tak vám dám návod na to, jak k tomu přistupovat, aby byla co největší šance, že bude ten váš první draft úspěšný. Ten návod, který vám, ta nejdůležitější věc je, že vy nedraftujete karty, ale stavíte balík. Ono je to o tom, že vlastně to limited by se dalo rozdělit na to, že jedna část je draftování, kdy vybíráte nějaký karty, a druhá část je stavba balíku. Ale tady to je za mě hodně chybný pohled, protože je vlastně jenom jedna část, a to je stavba balíku. A ta první se skládá z toho, že ten balík stavíte tím, že vybíráte karty, a ta druhá, kdy už ty karty nevybíráte, tak už to jenom dolaďujete. K tomu, aby jsme se podívali na to, jako jak vlastně k tomu přistupovat, jako co to jako znamená, že to je stavba balíku, tak je dobrý vzít to od konce, podívat se na to, jak vypadá univerzální v uvozovkách nadraftovaný balík, k tomu, aby byl efektivní. Protože ty hry v limited vlastně fungují tak, že z 99%, že spolu soupeří bytosti. Je to hodně o kombatu, o tom, že vy vykládáte bytosti, snažíte se zbavit těch soupeřových, hodně se útočí, hodně se blokuje. Tak je ideální, když ve vašem balíku jsou věci, které se účastní toho kombatu vlastně a které ovlivňují ten board, ty věci, to, co se děje na stole. Takže k tomu, aby ten balík byl efektivní a jako úspěšný, tak určitě začněte tím, že budete hrát jenom dvě barvy, 17 zemí, pak 15 až 18 bytostí a pak 5 až 8 removalů, to znamená věcí, které se dokážou těch soupeřových bytostí zbavit. A co je hodně důležitý, tak je samozřejmě dobrá manová křivka, kdy nejdůležitější jsou věci za 2 a za 3 many, případně za manu, které vám umožňují se té hry účastnit už od začátku, nějak
vlastně vylepšovat si tu svoji pozici na stole, protože to, tento limitet je hodně o té pozici na stole. Takže dvoumanový, trojmanový bytosti a v podstatě levný kouzla jsou takový základ a karty, kterých byste měli mít v balíku co nejvíc, protože potřebujete, aby vám přišli hnedka na začátku hry, aby vy jste se nedostali příliš, abyste nebyli příliš pozadu. Samozřejmě pak jsou i nějaké karty, které tu hru rozhodnou, když už je třeba stabilizovaná někde, oba máte nějaké bytosti dvoumanový, třímanový, tak potřebujete něco třeba většího a lepšího, co vám potom dokáže tu hru vyhrát, když je stabilizovaná. Ale důležitý je účastnit se té hry od začátku, abyste nebyli příliš pozadu a pak jste kvůli tomu neprohráli. Tak když teda máte v hlavě tady to, že nedraftujete karty, ale stavíte balík, tak je dobrý vědět i, že ty bytosti a ten removal by měl být efektivní v tom balíku. Jak to ale vypadá, protože ten removal se liší edici od edice, má i třeba různé schopnosti další a bylo by dobrý vědět, jako než to, že vám někdo řekne berte dobrý zabíjení, tak jako vědět, co to je. Já vám tady ukážu nějaký standardy, které jako historicky jsou napříč těma edicema tak cca stejný. Teďka to beru tak, jako že vám ukazuju ty věci, které by měly být jako by ten základ a když je něco lepšího než to, co tady uvidíte, tak ta karta ještě o to víc efektivní. Na jedné maně jsou většinou karty, které se dokážou zbavit malé bytosti, to znamená něčeho s obranou 2. Jsou v balíku dobrý, protože vám umožňují účastnit se té hry od začátku a stabilizovat. Případně potom jsou dobrý i třeba můžou fungovat i jako trik v souboji, kdy třeba soupeř blokuje dvěma bytostma, jednou menší, jednou větší, vy mu tu menší dokážete zabít, tak mají potom využití i třeba v té pozdější fázi hry. Na dvou manách už byste od toho zabíjení, od toho removalu měli očekávat to, že se dokáže poradit s větší bytostí. Samozřejmě záleží na barvě. Jo? Obecně v černé barvě, v červené barvě, v bílé barvě jsou lepší možnosti, co se týká toho removalu. Zelený jsou možnosti, které většinou zahrnují vaši bytost, aby třeba podle svojí síly dala zranění soupeřové bytosti nebo aby s ní fajtovala, to znamená vyměnili si mezi sebou zranění. A v modrý potom ten removal je většinou dost jako špatný, takže je to nějaká věc hodně situační, třeba jenom tapne tu bytost nebo ji třeba vrátí do ruky. Nebo ji třeba nějak zmenší statistiky, ale jako modrá vyniká tím, že má špatné možnosti tady v oblasti toho removalu. Takže na dvou manách už se občas může stát, že v té edici i něco, co se dokáže zbavit prakticky čehokoliv, většinou je to teda omezený. To, co byste měli očekat od třímanového removalu, tak je to, že si dokáže poradit prakticky s čímkoliv a většinou je to třeba instant, anebo to je věc, která dokáže se zbavit nejenom bytosti, ale i třeba jiného druhu permanentu. To znamená v bílý typický příklad Oblivion Ring, který se dokáže zbavit čehokoliv kromě země. Tak v zelený potom už jsou i věci, které nenutějí tu bytost účastnit se toho souboje, ale dávají zranění třeba podle její síly, až to má nějaký bonus. Takže na třech manách chtějte od toho, aby to umělo si poradit s jakoukoliv bytostí a mělo to co nejméně omezení. Na čtyřech manách už je potom takový požadavek, jako aby se to dokázalo zbavit fakt jakýkoliv bytosti a ještě vám to přineslo něco navíc, aby ta karta byla efektivní. To je takový jako standard napříč těma edicema, když je to věc, která je za čtyři many a nedělá to nic jako extra a je to třeba sorcery a nic vám to dalšího nepřinese, tak je to už trošku jako napováženou. Co se potom týká pěti a více manovýho removalu, tak ten většinou bývá hodně nebývá efektivní a jste radši, když ho v balíčku nemáte, ale někdy prostě hold je to potřeba a existují samozřejmě výjimky, kdy i tady ten druh toho removalu může být v tom daném formátu dobrý. Je dobrý, že se ptáte, co dělat, když prostě tam ten removal není. Tím, že lidi vědí, že v limited se pohybuje kolem bytostí a toho, jak se jich zbavit, to znamená, jaký mít removal, tak často v tom draftu berou ten removal hodně vysoko, to znamená, že ho berou mezi těmi prvními kartami v tom daném boostru, tak vám většinou nechodí a jako stane se často, že jako pět removalů nemáte, už určitě ne jako třeba 8. Tak co teda dělat v tu chvíli, když nemáte removal?
Když ho nemáte, tak jedna z variant, taková horší varianta, jak ten removal nahradit, je dát tam combat triky. Combat trik je věc, která dočasně zvýší statistiky vaší bytosti a díky tomu dokáže vyhrát souboj, zabít soupeřovou bytost v tom souboji a přežít. Tady ty karty samozřejmě jsou horší v tom, že ta bytost se musí účastnit souboje, aby to fungovalo. Jsou náchylný na to, že když soupeř na to zareaguje nějakým svým třeba zabíjením, tak vy přijdete o dvě karty najednou, to znamená o bytost i tady ten combat trick, který jste na ní hráli. A navíc, když s tou bytostí zautočíte, soupeři zablokuje, tak ta vaše bytost nedá soupeři zranění. To znamená, není to tak efektivní jako removal, ale je to jedna z věcí, která je dobrá v tom limited, protože modelová situace, máte 2-2 bytost, 3-3 bytost, soupeři vyloží 4-4 bytost. Pokud byste neměli žádný removal, nemůžete útočit prakticky, protože to znamená, že soupeř vám blokne tu jednu vaši bytost a vy o ní přijdete, soupeř nepřijde o nic, jenom o ty dva životy třeba. Pokud ale máte nějaký tady ten combat trick, třeba +3/+3, tak můžete zaútočit oběma bytostma a použijete combat trick. Když soupeř blokuje, tak mu tu bytost zabijete, vaše přežije. A ty combat triky většinou jsou levný manově, nebo respektive doporučuji určitě hrát ty za 2 many za manu a tím pádem pak můžete přiložit nějakou další bytost, zahrát nějakou další kartu v tom kole. Takže to je, co se týká removalu, který se dá případně v horší situaci nahradit tím combat trikem. Ten removal hodně i určuje, jaký jsou efektivní bytosti v té edici. Pokud je tam hodně třeba removal, který si dokáže poradit s malýma bytostma, tak třeba nejsou až tak dobrý ty, nebo typický příklad. Pokud je tam dobrý removal, který dokáže dát jedno zranění do bytosti, nejsou až tak efektivní bytosti, který má jednu obranu jedna. To je příklad. Co se týká efektivních bytostí, tak zase důležitá je manová křivka v tom limited formátu. Takže základ je takovej, že vlastně podle tý, kolik stojí ta bytost many, to je taková jako obecná poučka. Pokud jako teď se bavíme o tom, jak začít třeba ten první draft neznámý edice, tak obecná poučka je, podle toho, kolik stojí na vyvolání ta bytost, tak by měla mít útok obranu a ještě nějakou dobrou schopnost, nebo vyšší útok a obranu, než kolik stála na vyvolání. A s tím, že útok je samozřejmě důležitější než obrana. Jako podstatně. Takže tím chci říct, že lepší je za 2 many 3-1 bytost než 1-3 bytost. Protože limitujete o tom vzít soupeři životy dřív než on vám a to ta bytost 3-1 umí líp než ta 1-3. Co se týká jednomanových bytostí, tak často se říká začínajícím hráčům, že jednomanové bytosti jsou v limite špatný. To je z velké části pravda. Ty, které jsou dobrý, tak jsou ty, který mají nějakou schopnost evasion, to znamená špatně se blokují, to znamená mají třeba flying, mají neblokovatelnost, a nebo mají nějaký efekt, který ovlivňuje kombat. Tím, že je limited hodně o souboji, vlastně o tom, že jeden hráč útočí, druhý blokuje a tak dále, tak bytosti, které dokážou ovlivnit statistiky vašich bytostí v souboji, anebo naopak ubrat těm soupeřovým, tak bývají efektivní tím, že tím třeba víc, když mají flash a je to překvapivý. Takže o těch jednomanových bytostí určitě chtějte nějaký evasion, anebo to, aby ovlivňovali ty soupeřovy bytosti. Na dvou manách by podle toho mana kost proti statistikám mělo být 2-2 bytost, ale to samo o sobě v dnešní době už nestačí a ty bytosti jsou podstatně lepší, takže za 2 many 2-2 bytost s nějakou špatnou schopností je opravdu výplňová karta, to znamená, pokud vám chybí v manový křivce, tak si do balíčku dáte, ale nejste z toho úplně nadšený. Naopak, když ta bytost má statistiku třeba už 3-2 útok, obranu nebo nějaký dobrý schopnosti, tak je to známka toho, že je to efektivní bytost a vyplatí se vzít třeba do toho vašeho balíčku a potom samozřejmě i v tom balíčku ji hrát. Na třech manách už se dostáváme do fáze, která obsahuje bytosti, které jsou jako dost přísné a klidně už tady na těch třech manách jsou ty nejlepší karty, které budete mít v balíku. Vybral jsem tady záměrně dvě, které stojí obě 3 many. Obě si jsou podobné tím, že vám kromě
útočníka s lítáním a silou 2 přinesou ještě buď to přímo kartu navíc, anebo kartu v podobě 1-1 bytosti. Společný mají i to, že to byly nejlepší komony ve svých edicích a třeba ten Inspiring Overseer byl vlastně v podstatě nejlepší karta v té edici. Bylo tam několik rare a mythic karet, které byly lepší než on, ale jinak to byla prakticky lepší než všechny uncommony, co si tak pamatuju. Tím chci říct, že tady na těch třech manách už chcete o těch bytostí docela dost. To znamená, za 3 many 3-3 už není efektivní, už musí mít nějakou dobrou schopnost. A pokud za 3 many není aspoň 3-3, tak jako určitě musí mít tu schopnost nějakou. Nemusí být třeba úplně takhle perfektní jako tady ty dvě lítačky, ale musí mít nějakou relevantní schopnost, která buď to vás přinese blíž k té pozdní fázi hry, to znamená třeba vám dá, nevím, aspoň treasure, abyste mohli zahrát dřív více manovou kartu, nebo vás nějak stabilizuje jiným způsobem, třeba může tapnout soupeři bytost, vrátit soupeři bytost do ruky a tak. Na 4 manách potom už se dostáváme i do fáze, kdy ty vaše bytosti dokážou ovlivňovat hru tím způsobem, že dokážou už třeba i zabít soupeřovu bytost. A nebo vám třeba přinesou rovnou kartu, když přijdou do hry, nebo jsou dostatečně velký, to znamená za 4 many 4-4 už v dnešní době jako není úplně dobrý, ale když to má nějakou další schopnost navíc, tak je to určitě hratelný. Co se potom týká těch 5 a více manových bytostí, tak tady opravdu se může i stát, že třeba v balíku žádnou mít nebudete, protože prostě tam v té edici jsou 4-manové bytosti, které jsou lepší a ten váš balík je útočný, takže nepotřebuje nějaký takovýhle věci, ale obecně na 5 a více manách už chcete kartu, která má velký efekt na hru, a pokud je to věc, která něco provede už když přijde do hry, tak tím líp. Je to z toho důvodu, že vy, když zahrajete 5-manovou kartu, využijete na to všechnu svoji manu, celý svý kolo a soupeř na to zareaguje tím efektivním removalem, o kterém jsme mluvili, který může stát třeba i jenom 2 many, aby se té karty zbavil, tak pro vás je to velká ztráta toho tempa, protože jste využili 5 man, soupeř se zbavil toho za 2 many a může třeba ještě něco dalšího v tom kole vyložit. Takže tam čím je ta karta dražší, tím víc po ní musíte chtít. Což je jako logický. Ale z toho důvodu je těch více manových karet v balíku potom míň. Co je takový dobrý návod a mezi magicářema oblíbený, je 2-1. Pokud ta karta má na sobě napsáno nějakým způsobem, že dostanete za jednu kartu 2, ať už tím, že vám přímo lízne kartu, anebo vyrobí nějakou další kartu, nebo soupeře zbaví karty, tak většinou ta karta je prostě efektivní a je to takový znamení toho, že tady tu kartu byste měli hrát. Tím, že je efektivní, tak 2-1 jako není to, že úplně primárně, že to má nějaký efekt, který neovlivňuje situaci na stole. Tím 2-1 myslím vlastně standardně to, že vám buď to přidá kartu do ruky, to znamená, může ji líznout nebo třeba vrátit bytost z hrobu do ruky, anebo vytvoří třeba rovnou nějakou bytost. To znamená, za jednu kartu máte 2. A tady bych skončil to, co se týká těch karet. Jak poznat ty efektivní karty? Je to jako hodně, hodně hrubý návod, protože, jak říkám, každá ta edice je specifická, ale do začátku tady to je takový poměrně dost univerzální za mě. Co chci znova zdůraznit, tak je, že protože vy nedraftujete balík, vy draftujete balík a ne karty, tak se hrozně mění to, jak ta karta je vaší prioritou, abyste ji vzali v průběhu toho draftu. Protože tím, že neberete ty karty podle nějaký poučky, že nejdřív se bere removal, pak se berou prostě dobrý bytosti, pak se berou něco jiného a něco dalšího, tak se vám nemůže stát to, že budete brát jenom prostě samý dobrý bytosti, které ale bohužel budou stát 4 a 5 man, budou efektivní v pozdější fázi hry, ale vy se nebudete té hry účastnit od začátku a tady na ty karty se třeba vůbec nedostane, protože už soupeř vás přejede předtím, než se na těch 5 man dostanete. To znamená, vy se snažíte už v průběhu toho draftu, už třeba v prvním boostru, hodnotit ty karty i podle toho, nakolik vám umožní vyplnit ten balíček tak, aby měl tu křivku vlastně co nejvíc na 2-3 manách, pak ty dražší karty. Takže se může třeba stát, že
V boostru máte na výběr mezi efektivním removalem a ne třeba úplně jako dobrou bytostí za dvě many, ale protože už máte nadraftovaný tři removaly a nemáte žádnou dvoumanovou bytost, tak radši vezmete tu dvoumanovou bytost. Jo, to znamená, že vy nejdete do toho draftu s tím, že berete dobrý karty, ale že fakt stavíte ten balíček a tím, když vidíte, že v balíčku nemáte žádný dvoumanový karty, tak pak berete ty dvoumanový karty i přes třeba dobrý čtyřmanový a tak dál. Tady to je za mě nejdůležitější rada. A kor, když hrajete na Magic aréně, tak tam rovnou už v průběhu toho draftu máte pěkně vyskládaný podle té manový křivky to, jaký máte karty a můžete si krásně podle toho řídit a ten balík si fakt doplňovat tak, aby byl funkční a držel se tady toho v úvozovkách ideálního standardu, kdy máte prostě třeba 5-6 dvoumanových bytostí, 4 trojmanový, 3 čtyřmanový, pak nějaký 5 plus many, máte třeba další 3, pak k tomu další removal. Když budete mít tady takovýhle druh balíku, nebude třeba úplně nejlepší na tom stole, ale budete se té hry účastnit od začátku do konce a může se stát, že prostě vy, když dáte dvoumanovou, trojmanovou bytost, pak nějaký zabíjení, tak přejdete soupeře, který prostě zahrál nějakou kartu, která vlastně neovlivňuje situaci na stole, pak zahrál nějakou dražší bytost, která to měla stabilizovat, ale tý se zbavíte a přejdete ho tou svoji standardní křivkou, to znamená těma bytostma za dvě, za tři many. Co bych tady ještě nakonec doporučil, tak jako hodně se stává, že když vyjde nová edice, tak lidi experimentují se schopnostma v té edici, to znamená, jestli třeba zaměřená na enchanty, na artefakty, tak berou karty, které tady to by měly nějak dělat. Ale než se tady ty synergie vyjasnějí, tak doporučuju vyhnout se tady těm experimentům. Pokud vám jde o to, abyste měli co největší úspěšnost v tom draftu, to znamená, abyste nepropálili moc těch jamů na Magic aréně nebo třeba vstupný na živém turnaji. Tak co určitě doporučuji? Držet se toho návodu, o kterém jsem mluvil, a čím víc si budete v té edici jistý, tak tím víc se od něj odchylovat, teprve potom se od něj odchylovat. A co je nejdůležitější, tak určitě studovat od ostatních. Myslím tím bavit se o tom draftu s lidma, s vašima kamarádama, ukázat jim třeba svůj nadraftovaný balíček, říct si, tohle bylo dobrý, tohle ne, soupeř mě přejel tady tím, takhle ta hra vypadala, proto si myslím, že tahle edice funguje takhle, nebo tahle barevná kombinace. A protože jsem říkal, že každá ta edice je hodně specifická a má vlastně ten svůj vlastní návod, že žádný univerzální neexistuje, tak čím víc je čím díle ta edice na světě, tak tím víc vy, abyste byli v tom draftování úspěšní, můžete využít toho, že se inspirujete od těch ostatních lidí, kteří tu edici draftují třeba víc, než můžete vy. A tady k tomu ještě řeknu, že i když máte v podstatě strašně moc času na to draftování, odehrajete třeba 100 draftů, tak ani v téhle situaci neskusíte úplně všechny kombinace těch karet, všechny kombinace barev, všechny karty v té dané barvě. Takže opravdu prostě je dobrý sdílet, snažit se najít ty informace, vidět, co komu fungovalo, co ne a učit se od těch, kteří mají co k tomu co říct. Tak jo, tady dneska skončím. Pokud se vám video líbilo, určitě dejte like, dejte odběr, klidně napište, jaký videa Climited by se vám tady na kanálu líbily. Můžete se těšit na gameplay s každou edicí i na takovýhle obecnější videa, který jdou použít na každý edici. Tak jo, ať vám jdou drafty, přeju, ať se daří.